Takže čau čau lidi, já vás zdravím u mé informačky. Já jsem Daniel a tuto je informační video. Budu natáčet GTA 5, ale bohužel nemám na to Avermedy, tak budu natáčet foťákem nebo telefonem. A možná, že se můžete těšit i na GTA Online, protože GTA Online už hraju docela dlouho. No, docela dlouho, to zase ne, ale no, prostě se můžete těšit na GTA Online, na GTA Single Player, možná od znova, mise. A já se budu na vás těšit u další informačky nebo videa, takže čau čau čau.